Nazdar, nazdar. Já jsem naposled teda zabil toho komandéra... Jak on se jmenal? Ne, Gael, Gaius. Přišel mi jednoduchý, ale je pravda, že si na něj lidi hodně stěžují. Nicméně, co jsem čet v diskuzích, tak měl projít nějakým nerfem. Jo, to je tý Frey. A není prej už tak brutální, jako byl předtím. A tady nemám ale žádný skill. Co dělal tohleto? Spinning slash, to je... Jo, to je jak... se dát. Tohle chci. Tady vypadá, že se dá projet s tamhle nějakou brankou. A jak se dostanu semka? To zjistíme později. Zatím bych to viděl. Pokračovat sem. Tady je bonfire. Vidíte, jsem doslova asi 10 sekund. Na okraji, co tam je. No. To úplně nevypadá, že by se dalo se skákat dolů. Přišel, že tam někdo chodil, no. Podle mapy nevypadá, že by tady něco bylo, tady něco je. Pak je nahoře tady ta věc. Thank you.
vypadalo jako ta albinovická buchta, jak jezdila na tom blokovi? Počkat, co se děje? Proč sedím? Jsem mi nějak udělal ten? Udělal ten emote? Jak jsem to udělal? Čekat, já jsem chtěl dát toho. Divný. Pocit, že mě čeká nějaký zase případ, ty. Nějaký kytky tady rostou. Behold. Jo, tady jsou nějaký ty věcičky. Celý jako význam tady té lokality. To se mi nějak nezdá. Nedá se vlíst tady do té obří stavby. To je divný. Není tady vchod nějaký? Ne. Jako co to má za smysl tady ta stavba? Jako je to jen kamení naskládaný do toho? Jako do brány?
jo. Myslím, že... Pořád nechápu. Předpokládám jít nemůžu. Je tady takový prostě prázdný. Je. No. Nevím. Tím pádem mi zbývá poslední věc. Teď to můžu smazat. A to bylo, já jsem tady prošel někde. Jo, tady. Tady těma stokama. Tady jsem to prošmejdil. A jít sem. Jestli jsem přišel z téhle strany nebo z té druhé. No. Nevím, jestli mám jezdit na torrentové, aby mi něco neuniklo. Co se stalo? Já nemůžu mít torrenta? OK. Takže tady je nějaká bariéra. Aha. OK. Myslím, že tady nějaká jeskyně. Je tady spousta krve. Madness? Že zase bude něco jako byla ta Frenzy Village? No aha. Cípnu teďka.
fire. Fear. Že něco vyleká. Nech to, aby tě to spatřilo, jo. Once you are seen, there is no escape. Jakmile tě to uvidí, nebo budeš spatřen, tak neunikneš. I cannot even beat on it. Nemůže to být jako dotknuto, nemůžeš se toho dotknout. Takže předpokládám, že je tady nějaká instakillová příšerka. Systém nebo důvod toho, jako tady na té cestě jsem, prostě bonfire k bonfireu nic není, jenom mi zmizel torrent. Nějaký cíl by to chtělo třeba sít pro mapu. Jestli se to dá zase všem. Asi půjdu mimo cestičku. A. Že když se dám zase. Jaký svítily ty oči. Zůstalo vyset ve vzduchu. Ach jo. Aha, tady už vidím nějakou krev. No jestli ty ovce tady dávají mednes, tak to se ani nedivím. Tamhle chodí krysa podle všeho. A kde mám označenou tu mapu? Ne, to je nějaký týpek.
chvilka ticha, protože zase tady vyrušování. Potřeboval jsem vědět informaci, že mě pozdravuje teta Lípa. Já se zkusím jít nejdřív pro tu mapu. Dobře. Proběhlo ukládání. Jako když nemůžu to tady procválat na koni, tak chci aspoň mapu. No. Přejdu to tady. Jo. Jasně, takže když oni mě vidějí, tak dostávám dnes, OK. Tamhle vidím bonfire. Jestli tady nebude nějaký invade. Já si zkusím rozžnout bonfire, ať to nemusím chodit celý znova, kdyby něco. Nice. Nejdřív jdu pro mapu. Kdyby něco, tak se nerespawnuju tady. Co je to? Teoreticky by se dalo jít někam sem. A tady jako, tady to končí ta lokace, jo. Úplně
tomu nerozumím. Dobře, jestli to chce pořád tři, tak bych mohl mít další blessing. Jo. Nice. No a kam jako mám teď? Můžu prozkoumat, jestli tady nejsou nějaký jeskyně. Torrenta si pořád nepřivolám. Je to bída. Můžu tady povraždit. Tamhle se dá někam jít. Vypadá, že to někam vede. Co velká mamina? Dobrý den, paní Kryso. O, mě to zvládla. Jsou tam dvě. A tři tam jsou. Super na tohleto. No, tady nějak moc krve. To vypadá, že sem borci naběhli, aniž by se koukali, no. Jestli tady není ještě nějaký zajímavý přepad. To je, takže teď se ještě bude pršet do toho, abych to blbě viděl. Přesně, takže neskryptovaný déšť. Slyším Krysu, tabla.
Jo, jsem ušel na... Ty krásu, už jsem myslel, že chcípnu. A jo, takže tady nic není. Stojí, ne? Co to je? Dá se to zaměřit. To jsou takový ty kytičkový lidi. Teda ne jako kytičkový. Divu. Takže by tady vedla někam cesta. Fakt užitečný zprávy. Smysl tady fakt uniká. Tady v prostředku, tam se asi nedá dostat.
se dostanu dolů. Vypadá to, že tady jo. Tady. Jsou myšáci. Tady takhle ten kraj. Že tady to není průchozí. Čekat, kde to jsem tady. Jakže to musím obejít tady tudy. Chápu. Thank you.
43 minut jedu, já asi vím, co to je ta věc z toho, z traileru. Celý znova, jo, sick of Marika, ok. Já jsem chtěl říct, že to půjdu znova, protože nemám torrenta. Dá se to zabít nějak na dálku? Asasínská mise, jo. Ale zaměřit se to dá. Co když potom hodím šutr jen tak jako cvičně? Vlastně po duše jsem přišel, já se asi portnu sám a půjdu to prozkoumat, nebudu chodit kolem těch bubáků, bo teoreticky bych to mohl oběhnout a tam budou ty myši, nic. Zatím teda z téhle lokace.
vypadá to, že když si těch ovcí nevšímám, tak mi ten dodávají nemrnes. Otázka, jestli to mám brát takhle vrchem. A nebo jít tím kanionem. A vypadá to, že kanionem. Čekat, co tady je bonfire. Tam zase chodí tam ten mamlas. OK. Dá se to oběhnout vrchem někudy. Tady zase to, aby mě neviděl, že jo. Myšky. Paní Kryso, co vy? Co vy? Může být tady nějaká jeskyně třeba. No, tam jsou tyhle ty dementi. Aspoň to nevypadalo, že by tam byla jeskyně. Ježiš, já jsem to hodil sem. Se dá jít nahoru po tom mostě. Otázka je, jestli to má smysl. A to bych se musel vrátit.
ten smysl té radosti tady. Jako tak jsme obešli jednoho bubáka, no a co? Asasína teďka, jo. Ať třeba aspoň choděj ty pitomce. Se otáčí. Nevím, jestli tohle někoho baví, mě teda moc má. Ten nuda, to za 5 minut mi končí nahrávání. No a nevím, jestli se ty dva dají proplíšit, jako. Co otočil? Totiž ne kuk, chci říct. Bude mě honit teda, nebo nebude? No tamhle je bonfire. Tak ono se jim dá zdrhnout, jo. Ježiš, to je debilní, to je fakt tak debilní. Ono se tady sedne. Oh, yeah.
samozřejmě tam odmýš. A tak tohle. Ježíček je tady požehnaně. Za chviličku mi to ukončí PSK, pořád jsem nic pořádně nenašel.